Ahoj, obři. Ale tak jako počkáme, hele, už vychází sluníčko. Už svítí sluníčko. Takže ahoj, dneska budeme natáčet challenge. Budeme na to potřebovat 2 skleničky a pití. A už to natáčelo hrozně moc lidí a snad vás to bude bavit. A určitě to každý znáte, prostě se napijeme vody a budeme zpívat nějakou písničku a ten to nezná. No, tak máš smůlu. A ten druhý musí uhodnout, co to je. Tak třeba, tady máme 2 skleničky, tady máš. No, a... Ježiš, jsem si taky mohla vzít brýle. Že by si přišla. Ne. Fajn. Ne. Ne. No, takže asi začneme, takže asi začnu první a naliju si pití, ne? Takže jak budeme trochu mokrý, ale to nevadí. No, tak asi. Takže. Jinak se omlouvám za ten zvuk, co tady je. Ale tady jsou jiný zahrady. Takže můžu začínat. Tak já mám hádnout, co zpíváš? No, ale já se asi udělám solík. No fajn, takže jsme si udělali solík, tak si můžeme začít. No ne, já už vím, tak jo, začnu. Prší. Počkej. Takže zatím se Ádě moc nedaří. To nejde, ale to nevadí. Počkej. Já jsem to spolkla. Nevím. To Royals. I never seen you Ty vole taky píči, ne? Pejďme ráda. Jo, to nevadí, ale jsem nevěděla, co zpívat. Tak jo. Takže 0-0 je to zatím. Tak a teďka Áďa. Mě neboli, jo? No. Dělej. Již dělej, Adelino. Jo. Takže trvalo nám pár minut, než jsme se uklidnili. Jdi mu odemknout. Jdem to odemknout bráchovi. Šla odemknout bráchovi. Tak, můžeme pokračovat. No. Počkej ještě. Jak můžeš. Znám to. Skakopes. Je to od Justina? Jo. To, taky to, like baby, baby. Ne?
toho. Obchůvko. Neboli pusa. No. Já tě rozumím jenom. Gla, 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 gla. Já jsem... Dobrý. No, co to bylo? Boyfriend. A jo, no to mě fajn, to mě napadlo. Pořád je to 0-0. A Rika, půjdu zase já. No to dobře, dělej. Tak teďka budu zase já zpívat Máš to dobrý. a snad to už uhádne. Co to je? Taky kvak, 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 kvak. To nějaký country, ne? Je to český. I want you, co? Takže je to 1-0. 1-0. A jenom protože jsem to začala zpívat normálně. Because I'm a big feel. Tak jo? Počkej. Tak Adelka už ví taky, no? Můžeš. Skákal pes. Justin Bieber. Voláme sluníčko, halo, halo. Koko pes. Go, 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 go. To už bude jednodušší, když mi dořekneš. Tvoje světy. Co? Jako, Tvoje světy. Možná bloudíme. ale vím, že s tebou letím do říše. Já jsem vám poflusala zadě. To nevadí. Tak a teďka asi půjdeme na poslední. A tak zatím tak či tak vyhrála Áďa, protože já úplně jsem prostě... Tak jo. Tak asi můžeme začít. Tak teďka to asi bude něco lehčího, ne? Že ty to vždycky uhodeš. Ne, jedno jsem neuhodla. No, protože to bylo... Tady nehoďkej. Ty prdel. Kakal pes. Zpět znova happy, ne? Justin Bieber. Justin Bieber. A fuj, má to mám v nose. Je to hnusný. Co to No, bylo? to Diamonds. Tak hrajeme ještě dál, nebo už to mám stejně prohraný. Máš to ruší. Tak vyhrála jsem. A já jsem prohrála, protože prostě to jde mimo. Tak a tady to jsme asi skončili a vyhrála teda Áďa 1-0. A tak
tak jako chtěli jsme taky říct, že tohle bylo naše první video, teda ještě to info, že tohle bylo naše první video a Takový jakože nevím, no, abyste se neviděli moc. no a prostě bylo první a chtěli jsme udělat něco jakože víc happy, než takový to, jak má všichni na začátek, no, tak Čau, 20, jsem Máďa. jo, já, takový to jakože ty fakty, jako, myslím, že tohle je něco lepšího, že jo, a nechtěli jsme dělat ty fakty, protože to je prostě takový to, no, fakty, prostě jo, takže jsme udělali něco víc happy, něco k Tak. zasmání, jako, Doufám, že se vám to video líbilo. jo, počkej. Takže doufáme, že se vám to video líbilo, když tady dajte, Like. O, Když ty tak dobrá dejte. Čecha. dejte like, jestli Odběr. se vám to nelíbilo, tak nedávejte nic, Tak nedávejte Když tak nic, dejte ale když tak koment nám napište a do komentu, když tak co sdílejte se vám video. nelíbilo a my to v příštím videu napravíme. ano, a ještě, Asi všechno. ne, ještě něco jsem chtěla říct, jo. Určitě dejte like a určitě nás odebírejte. Pokud jsme aspoň trochu hezký, dejte like. Pokud nejsme hezký, dejte like. Pokud jste se u videa aspoň trochu zasmáli, dejte like. Já to dobré. Tak a tímto bychom se chtěli s váma rozloučit, tak Že to je blbý. ahoj, zas někdy. To není